Starý editor, protože tento debil neumí zdravit, tak vás pozdravím za něj. Čau. Tak. Vezmeme si nějaký auto tady. Třeba tohle driftera. Změníme mu barvu. Dáme tam max speed. Turbo. A aby to nesmykovalo. Tak. Dneska to bude tak nějak video o tom, jak jakože to auto vytuňuju a takhle. Budu mít u sebe 2 auta, to si ještě pak spavnu. Tak, kam to dostavíme? Jo, už vím kam. Oh my god, bro. Sem se dostavíme, tuníme to. Tady dám tohleto. Uma noite convocou, talvez senta ou com o popô. Uma noite convocou, talvez senta com o popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo do vapor. Vai Tady mu dáme turbec. Two 2,000 years later. No, tak já bych řekl, že to máme vytuněný asi, tak nějak. Snížil jsem provozek, debile. Jako za mě 8,5 z 10. Příště bude video, že půjdeme do nějakého baráku, kde umřela moje babička. A mně se stalo, my jsme tam s kámošem přespávali a já jsem měl monstra. Prostě mangového monstra. A z ničeho nic prostě jsem našel její brýle, který ještě já pamatuju, jak je nosila. A pak jsem uviděl u dveří prostě, jak tam stojí. Takovým nemocničím hábitu, tak kámoš asi jemu prý táta možná sežene MF detektor duchu a tak se tam půjdeme podívat. Takže když tady bude tak 15 lajků, nebo tak když budete to, tak 20 lajků, tak tam do toho baráku půjdem. Dával jsem to i na short. A tady bych taky chtěl, když tak to, těch 15 lajků. Tak. Teď půjdeme zaposit baráček, lidíčky. Postavíme třeba třeba tenhle ten.
teď dáme asi jiný auto, bych postavil. Co děje? Hej! Vole! Hey, what the fuck? Hej. Co to je, ty vole? Teď bychom mohli dát asi druhý auto. Postavíme to auto. Tak, hele, já se budu loučit pomalu. Já bych ještě pokračoval, ale dělá to blbosti. Loguje se mi to všechno. Takže asi čau. Tak co?